Je čas přerozdělit majetek. Je čas zničit kapitalismus. Godzilla versus King Kong, nový trailer, ve kterém je Mechagodzilla. Co? Oni už to propálili, už na férovku i v traileru, že tam je Mechagodzilla? Bráško, to mělo být tajemství. Nejvíc mě seré, když trailery ukážou všechny nejlepší scény a ve filmu nezbyde žádná. Tak se prostě nedívej na žádný trailery, lol, nerozumím tímu problému. Prostě jenom, hele, víš, že vyjde film King Kong versus Godzilla. Automaticky víš, o čem ten film asi bude, jo. Popel Lemmyho... Lemmyho Kilmistra byl dan do nábojů a poslán jeho nejbližším přátelům. No, ty vole, prostě mám kulku s tvým jménem! Jak ve Far Cry 1 s českým dubbingem. Mně se docela líbí ta pohřební služba, kde když umřeš, tak vezmou tvůj popel a daj ho do vinylové desky a nahrajou tam song, který chceš. Takže Lateralus, ne asi. Ale ne. Panga Gaze. Dungeon Bus. Přímo na Ram Ranch. To mi připomíná, jak mě Van, ty vole, pozval do Ameriky na svůj ranch. Fuck you. A řekl, že jsem docela cute. Kámo, sorry, ale v moment, kdy prostě jeden z nejznámějších Gabe Dungeon herců řekne o tobě, že jsi cute, v tu chvíli jistě jako tvoje sebevědomí jde odsuď. Sem. Kamo, cože Žaneta z 9. třídy byla děvka a vysmála se mi do ksichtu? Fuck you, Žaneto. Van řekl, že jsem cute. Ty jedna prolhaná zmije. Dobrý den, pane, přítelkyně, dneska poprvý streamuje. Chtěl bych požádat o nějaký ten support. To nemůžu udělat, sorry. Sorry, ale jestli streamuje poprvý. Já chápu, že chce. Hele, já ti to vysvětlím. Ty chceš udělat svoji přítelkyni radost. Super hezký gesto, rozumím tomu. OK, cool. Ale nemůžeš na první stream jít, ty vole, za jedním z největších českých streamerů a poslat jeho opice do jejího chatu. Bude z toho mít trauma a do té dnes sekne s tím streamováním. Pojď už na Reddit na memky. Ale čau. Ale čau. Tak se jdeme pozerat na ty memky. Od Tater, jaká je šance, že zahráš Oblivion? Nikdo to nechce hrát od Čechov a náš rest má ruky naopak. Na to se nedá koukat. Hehe. Ty vole, já jsem nezahrál ani Skyrim, mně se do těch velkých RPGček moc nechce. Funny. Yes. Funny. Tak Relus, už nejsi vtipný jako dřív? Ok, dobře, Luky, a co mě dřív dělalo vtipným? Hele, já instantně teďko budu vodostipnější tím, že budu nadávat jako dřív, ty skur debílku vě. Myslíš si, že už kur tipnej, ty malá pí... LOL XD, musíš zařvat do majku. Asi je to perfektní. Okay. Levely humoru, boom, vylítnuli instantně. Opět na Mars. Je to divný, Greek taky přestal být vtipnej, když zhubl. Takže já jako když jsem tlustej, tak jsem opačnej Greek. Jenže Greek, vole. Greek nepřestal, ty vole, být vtipnej kvůli tomu, že zhubnul. Tam jakoby, tam to... Tohle, co se řešilo na Livestream Fails, tam jako na to bylo hodně názorů, ohledně tady z toho, ale to není tak jednoduchý, že prostě jakmile ztratil 40-50 kilo svojí váhy, tak automaticky zmizel jakoby ten humor. Tam nebo to, že k tomu, aby si prostě sebral tu odvahu a tu iniciativu, aby si zhubnul tady z ty kila, tak to vyžaduje to, aby si jako něco dělal a dá to celý tvůj život a celou tvojí osobu trošičku do jináčí perspektivy. Dřív! Když byl tlustý, tak si ze sebe dělal konstantně prdel, že je tlustý. Tím humorem prostě zakrýval to, že měl deprese, o tom mluvil. Ale na tom streamu, jsem tlustý a dělal všechno tadyhle z toho, protože to nemělo nic jiného smysl v tom reálném životě. Ale jakmile jako najednou našel znova to sebevědomí, zhubnul, zjistil, že jako může být atraktivní, že může být charakter a že může dělat i nějaký jinačí humor a i jinačí content na Twitchi, než reakce, líčování, tak to začal dělat. A začal se sebou být víc spokojenější, protože najednou to je úplně jinačí způsob zábavy, ale to není ten způsob zábavy, kvůli kterýmu ho začalo followovat milion lidí. Prostě to tak je, že jo. Posuneš se někam trošičku jako dál, tak se jako odsuneš od nějakého typu prezentace nebo humoru, tak tě dost jako předchozích lidí může začít jako ti nadávat, že to už asi jako není ono, že jo. Ale víš co, jako ta věc je taková, že buď budeš dělat úplně všechno pro to, aby tvoje publikum se bavilo, ale v tu chvíli ti to budeš rád vnitřně a prostě z toho vyhoříš, leda, že by si dostával jako takový prachy, že ti to bude uprdele a prostě jsi schopný nasadit tu personu na stream, jakmile vypneš stream, vybereš si tučný bankovní konto a jdeš si dělat svoje věci, které tě baví, kde opravdu jako seš ten, kdo chceš být a dělat to, co chceš. A nebo to prostě a jednoduše upravíš a jo, jasně, dost lidí to bude srát, ale důležité je, že ty jsi s tím spokojený a důležité je, že to
tobě přijde, že se někam jako posouváš a zkoušíš zase něco trošičku jinačího. Jsi nějakým způsobem autentický. Pojď to nic si z těch keců nedělej. A pak si i užíváš ten stream. Jsi můj oblíbený plus size stream. Proč já se vůbec namáhám tady ty vole 4 minuty mluvit o nějakým seriózním tématu? Když stejně prostě přijde doslova na konci tohle z toho proslovu Dono XD si stejně tlustý LOL a dost. No, dneska jsem obdržel úplně skvělý video, který bylo pořízený v divadle pražském, kde zrovna cvičili nový scénář a v tom scénáři Cápek vysvětluje, teď buď ready, zmenu si, že nemá rád Radiohead. Já jsem z toho chcel smích, já ti to musím přeposlat po streamu, zmenu si, ty top kek. Zase, jaký hlody tam dropoval. Rage Against the Machine, tričko, K-Comrade. Je čas, boys, skonzumovat bohatou vrstvu. Je čas na revoluci na Wall Street, je čas přerozdělit majetek, je čas zničit kapitalismus. Proč tohle video má 70k? Tak seš úplnej čura! Ok, boys, mám takový pocit, ty vole, že tady to někdo bude používat na TikToku. Tady ty vole se zakopávám do stále hlubší a hlubší díry. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to. Každopádně, Ed Agrelus, už nemá cenu to potlačovat, kámo, prosím. Prosím, ať to není já vím, o čem ten mem bude, mě to úplně... Vojta oficiálně přizná svou bisexualitu, všichni, kdo Vojtu znají. I knew it! Jo, jasně, samozřejmě, takže ty vole, takhle normálně mi nalítne to kladivo bisexuality, já ho chytnu. Věřím v monkey supremacy. Hashtag monkey lives matter, ukáž? Virgin člověk, absolutní beta, nudný tvor, souhlasím. Může ztratit vlasy, nepochybně. Používá sociální sítě k nalezení partnera. Ježíš, to je trapa. Chodí vzpřímeně a trpí na bolesti zad, musí si kupovat věci k pobavení. Musí nosit oblečení, protože žijeme ve společnosti. Jídlo získává z obchodu, prostě loser. Versus Chad Monkey. Může sahat na holčiny kozy a je naprosto v pořádku. Vystačí si sám se sebou, absolutně založený, neustále. Může chodit po 4, ne asi. Získává jídlo z přírody, no to nevím no, jak který. Neřeší věci jako depresi, protože žádnou nemá. Prostě nemá lol, nemůže nosit oblečení. Najde si partnerku v rámci několika minut, no to jsme viděli no. Moje předpověď budoucnosti, ukáž. Vojtěch 2030, příklad totálního zklamání rodičů. Nevychází z domu, jeho bývalé vlasy nejsou to, co bývaly. Bývalé vlasy nejsou to, co bývaly. Kámo, to je věta, která by měla jako doslova jít do Taryho knížky, protože to je takový masterpiece, že ještě chybí smiley face na konci místo tečky. A tool, ukáž. Můj mem. Lofi type song used as outro. Vidím, že někdo si rozevírá své třetí oko. Už nemá smysl to tajit, Vojto. Vojtův sexuální coming out. I am inevitable. Cie boys, jako nevím no. Vy akorát doufáte, že je tady šance. Že je tady šance. Že vy a já. POV. Napsal si to XD. Boys, referuje tady snad o... Ed Agrelus, čau pleško, XD, největším roastu, vrcholu humoru, který vůbec můžeš dosáhnout na českém Twitchi. Před 30 minutami mem, hrdě reprezentuji na ČT24, ukáž. Česká televize is now full screen. Policie po střelbě v Koloradu obvinila 21-letého muže z 10násobné vraždy. OK, krásný, jsem velice rád, že doslova můj merch je prostě nad Daily America, ale stejně respektuji. Já nevím. Jich to mám vědět.